Vítáme zde přes polní chasu z Brumovic. Thank you.
Pořádně upíte, ty vole, to ubije, jako. Popice, jdem, pořádně. To je hřičí. To je to bylo radši ne, to nemá cenu. Proč to víš? Z lásky Tomášovi, ale Tomášovi bych jim dál, ale Tomášovi. Nejdeme se na Zámoravu. Tomáškovi. Ty vole. Zámoravu. Až půjdu ráno o
Vyšel!